Halo? Tak čau lidi, tohle je druhé tady? video a Šmudlíku? dneska máme trvání Halo? Kida 2. Šmudlíku? Tak jdeme na to. Jak se máš? No ahoj, no má se dobře. Počkej, proč máš Pikachu na hlavě? Ty jsi aký svegr? Co? Hele, mamka mi říká, že místo mozku má Minecraft kosku. Vážně? Jo. Máš Minecraft? 1, 8, 9. Jo, a máš tam kamarády? Jo. Jmenuje se to Šmudlík. Šmudlík. Jmenuje se to Šmudlík. Mám ho na Skypeu. A teďka s ním volám. Tak to ví. No, a co by jsem ještě mohl udělat? No, hele, taky posloucháš jak trolí kedy? Já si říkám, že to jsou debilové. No, ještě že kid nejsem. A mám rád polívku. Počkej, mamka mi vaří špagety. No. Jo, a jakou máš rád polívku? Já nevím, asi nudličkovou. Polívku. Polívku si dá. A já teďka hraju tanky online, protože Walk of Banks mi to nerozjede, protože mám Windows Vista. A co by se mi ještě mohlo říct? Proč jmenuješ na Skypíčku Šmudlík? A proč ty jmenuješ na Skypeu Kidman? No, protože nemám rád kidy a jsem jako Superman. Chápeš? Jsem Superman. Jo, tak to dobře. A ty jsi teplník na Skypeu? Umíš lítat? Co? Umíš lítat? Ne, já neskouším. Já radši lítám jen z Game Mode 1. Já jsem taky ten. Já umím lítat po světě, víš to? Co? A jak? Ty jsi aký hacker? Tobě mamka povoluje fly? Nebo co? Musíš jít ven, zahopat se na houpačce, potom si asi tak 50 km zaběhat, zmátíš policistů, Jo? potom řekneš mamince, mami, já budu lítat, jsem borec. Jo, řekneš tady to? Mami, já budu lítat.